Nás u dalšího výkladu, milí střelci, a podíváme se, co vás čeká v říjnu. Tak jo, jdeme na to. Měli byste se mít jakoby i více rádi, ale vy tady vlastně jakoby tvrdíte, že už máte. To je hezký, no, dobře, tak jste jakoby v tomhletom nějakým skálo pevně přesvědčený, jakoby, a kdo by, jakoby, vůbec, jakoby, kdo by vám v tomhle tom, jakoby, měsíci chtěl, jakoby, odpojovat nebo s vámi manipulovat, tak ten člověk nemá žádnou šanci, protože v tomhle tom měsíci, ne, že ho umlátíte, jakoby, zadupete do země svojí energií, to vůbec ne, ale svými argumenty rozhodně, rozhodně ano. Už totiž nenecháte nikoho, aby vám zasahoval do vašeho života, aby vás někdo přesvědčoval o svých pravdách, protože vy už máte svoji jasnou pravdu, svoji jasnou cestu a tohleto nehodláte propustit, vzdát se toho. Ano, s nějakými lidmi musíte být jakoby důslednější a neusínat na vavřínech, ale tohleto už vy dávno víte. Ale neměli byste do toho dávat tak jakoby tak silnou energii do těch svých argumentů. Tam byste ten vztek a něco takového, jako co vás, že už prostě delší dobu, tak to pustíte zase samdla, jakoby. Měli byste trošku v tomhletom měsíci zůstat klidnější a neřešit to tak. Vás prostě opravdu bude vařit krev, no. Máte tady jakoby prostě cestu, kterou se prostě nehodláte prostě vzdát a přesto pro vás, u vás nejede žádným způsobem vlak? Rozhodli jste se totiž pomáhat. Ono je to o tom, že jste se rozhodli pomáhat nějaký jakoby osobě. A jakoby to okolí vás jakoby má tendenci jakoby vás od toho jakoby odrazovat, abyste to nedělali. Nikdo má pocit, že jeden z vás, že ta cesta do toho zahraničí a usadit se v tom zahraničí, jakože vám to spoustu lidí jakoby nepřeje a kde si cosi a že vám to vlastně jenom závidí tuhle tu možnost žít v tom zahraničí. Tam je to takový 50 na 50, jo, s těma lidma ve vašem okolí. Informace pouze pro jednoho z vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.